tady v dnešním videu to bude teda pět tipů, nebo spíš, co máte dělat, je to pro, jako můj výběr, není to nějak okopírovaný, prostě jsem si tak vymyslela, jelikož u nás právě prší, že jo, takže prostě v tomhle videu vám teda ukážu pět věcí, které můžete dělat, když venku prší a nemůžete jít ven. A můžeme jít na to. Mý tip dívá se na televizi. Tak, dneska je ten Masterchef. Zapnu si ho. No, tak na nohu ještě. Tak je to v pohodě. Ani jsem se nevšimla, že dneska prší. Pár minut později. Že ne, vypadla Jitka, no tak už to vypínám, půjdu spát. Mý tip dívá se na mobil a třeba natáčí TikTok. Jestli třeba nemá TikTok, tak YouTube. Já. No tak. Jdu natáčet, že se tady mobil si položím, nebo tady, to lepší, aspoň se tady položím, písničku třeba hlavě mám brouky, a ježiš, padá mi mobil, položím se ho sem, no jedu, počkat, já jsem se zapomněla, no tak jedem, tak musím si to zapnout, tí tip. Pouští si písničky, moc se omlouvám u tady tohohle teď typu, že nemám písničky, nebude u toho hudba, protože moje mamka, já jsem si chtěla půjčit její mobil na ty písničky, že by jsem z toho od ní půjčila na ty písničky, ale mamka tam teď něco dělá, takže bude to bez hudby, tam to nebude vadit. Jo, je to party, jo, je to party, jo, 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 jsem spadla. Minut později. Jo, zase padám. Čtvrtý typ je... jde spát. Poslední a pátý typ hraje hry. Jo, jdu hrát toho krokodýla. Ne. Au. Au. Byl konec ještě videa. Ahoj.